Tady už tak chvíli je čas na První výstup je pro Patrik, za sekundy do celou musí 20 minut, už 70 čas na to. Zadržáno prvátí nohy, velké se dostává až Kovalica. Jogi Šulc, prvi 400 metrov, eno odličnih 40, blizu Slišal Zvanecký bol skryli go zami 200 euro. Šulc in dobili smo novo državno prvaki v Veliko na 800 metrov.